Co všechno v dnešním díle uvidíte? Tak? A tak, dobré. Takže jdeme asi na další, takže tím líp, že už máme jenom tři. A pak už jak máme ten důl. Teďka to je 12, 37, 44 a minus 11, 76. Bum. Jej. Hey, what? Jako, já vidím, že tady jedu. Viděl jsem, že tady někde pode mnou creeper. A tam je ten creeper. Jdu. Já nechci jdu, ale... Tak čau, tady je Michal, vítám vás u 174. dílu naší nekonečné série a v tomhle díle, jak jste již chtěl se poznat z názvu, tak půjdeme, co tam jako nadělali ty zombíci pod tou golem farmou. Oni asi skočili z těch kopců, co? No tak prostě půjdeme zase těžit, já vím, říkal jsem v minulým díle, že bychom měli zase jít něco stavět, ale nakonec jsem se rozhodl, že nevím pořádně co stavět, takže jsem se rozhodl, že budeme těžit, jinak... Výborně, Iron Golem Farma furt funguje. Jinak, malinko jsem hrál za kamerou. V neděli. Čeká se podívám, kolikátýho to bylo. Prosinec. 18. prosince jsem musel bohužel udělat malinko genocidu vesničanů, takže jsem vyvraždil pár vesničanů tam v naší porodnice, já jsem už upěla, kolik jich je. Mluvové. Kde je villager? Tady. 396 vesničanů jsem musel zabít. Takže teď to už jde trošku kvalitnějc poblíž toho a zároveň potom ještě... No, čekaj, já jsem zjistil. Jo. 7. v sobotu, 7. ledna jsem ještě stavil jednu nedrcestu, ta nedrcesta je označena Dark Oak dřevem a vede k Woodland Mansion. Takže tam už mám teda u ní portá, čili už to tam je a já jdu teďka zabít ty zombíky. Takže kde jsou? Kde stavíš mejdi? Jinak bude to zase nějaký souřadnice, tady už zase připravený ten papír, který jsem mimochodem psal 12. července. To je trošku vtipný, že to je někde půl roku. A ještě furt to nemám hotový. Tak, kde pak jste chlapci? Víte, někde jsou, že? Oni se možná nespawnuli, co? Já se chci si ještě podívat, kolik je tak železa. Ale zase přes tak. No, takže... Tady mám zase nějaké věci připravené, krafták, bednu, dřevo, trošky jsem si dodělal, vzal jsem si nějaké jídlo. Tak jo. Jo, zpátky už koukám, asi není potřeba, takže já se asi můžu vyportnout na ty souřadnice, čili... Důl. A já nechci do dolu. Já chci... Já mám ještě čtyři souřadnice, OK, a pátý jsou tady domov, takže... Počkat, ne, já jsem nechtěl, já jsem chtěl tohle. Abyste si mohli pát na ty souřadnice, jak daleko půjdu. Goro na... Ne, pokud jste někdo nevěděl, jak jsem udělal ten nick, tak je to tabulátorem. Na minus 2581 41 a minus 1545. Jdeme na to. Skoro mám v ruce meč. Jsem tu. Jo. A nebyl jsem tu ještě, nebo byl. Není to zrovna ta trhna z minulého dílu, ty kráso. Mám takový pocit, že to zrovna není ta z toho minulého dílu, který mimochodem vyšel už někde pomalu před měsícem, což... Asi se stydím, že to trvalo tak dlouho, ale chtěl jsem mít na to náladu. Hej, to asi bude ta trhna z minulého dílu, ne? Tohle to. Jo, mě to jenom připomíná. A tady ještě zombičí maso. Hej, že to fakt bylo z minulého dílu, trhne na tohle to. Hej, teď jsou věci. Když tam není vůbec ze kdy. Kaš? Ne, ale nevybavuju si tady to.
Já se tady nevybavil, no nic, tak můžu odškrtnout, trošku. Tak jo. Takže... Tak? No tak, dobré. Takže jdeme asi na další, takže tím líp, že už máme jenom tři. A pak už tak máme ten důl. To je teďka, to je 12, 37, 44 a minus 11, 76. Bum. Jej. Hey, what? Jako, já vidím, že tady jedu. Viděl jsem, že tady někde pode mnou creeper. A tam je ten creeper. Důl. Já nechci důl, ale... Čas, já si k tomu připíšu ještě důl, počkat. Já si k tomu ještě připíšu důl. Abych věděl, že tady je důl. Je, yeah, fuj, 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 zmetku. Do prčic. Jak něčeho dozad, ne, prostě. Šmejt. Jo, vykám si chvilku, počkám, jestli mi to tady načte všechno pořádně, všechny čanky. U chvíli jsem tady byl. Bůh ví, když jsem zase tady jdu podívat do toho dolu. No. Fuj, já jsem se toho zombíka, ale ty krása. Jo, počka, tady ještě jedno. Tak. Výborně, tady... Nic není, což je dobré. Jsem rád, že tam nic není, ale tady něco ještě. Jo, a já nemám bloky, klasika. Počkat, já si dělám takhle perly a torče do inventáře. A dva by měly stačit, tak by jsem se mohl teoreticky vyskočit. Ano, vyskočím sem, výborně. Jo, a tady nic není, paráda. No, tak aspoň, že tady nebude moc nic spawnovat. Už neslyším cinkání těch XPček. Tady to je. Tady to můžu malinko sílit a tohle můžu dát takhle. Na dobrý, na 19, to bude stačit. Teď bych měl to cinkání XPček slyšet. Jo, tady dolů teďka. A tady je důl. A já nechci do dolu. Já chci jeskyně. Čili důl zatím vynechávám. Oh! Enderman. A když už tady jsem. A tady je. Ahoj. Končíš. A on se chcípne, co? Jo, už asi po něm. Tohle neměl šanci přežít ten luk, je na to moc epický, aby to přežil. Dobré, nechtěl jsem jenom spadnout dolů zase. No, ale skeleton. Uděláme snipe. Ani to nebude čekat. Jo, dobré. Čili tady to máme? Jo, tady to máme. Jak jsem na tom zbrnění, dobrý. To se takhle jsem měl hájí brnění, jej. Ej, tam jich je! Lol. Tam jich je hodně. A on jde sem. A proč ten druhý, proč tam ten po mně jde a ten druhý třeba nejde? Jo, už jde. A on se nedostane, že tam je plot, haha, idiot. A já bych ti XPčka chtěl. No tady mám toho skeletona. Tak, tady to doprojdu. Jsem mám něco, že jsem tady někdo slyšel slima. Je to tady takový, že čvachtání. Slime už jsem hodně dlouho neviděl, tyjo. Tak, pojď. Vždycky to všechno pozbírám.
Jo. Oni tady ještě někde jsou a tam jsou, koukám naproti. Je, ale tady je. Že by už se na mě dokázal přijít podívat. Pojď sem. No jako by mě zajímalo, co zkoušel chlapec. Jo, tak jedině zajímalo, co se ještě někde jde načítat, že se mi to tak laguje. Tak. Často jde v pohodě, občas to prostě tak bylo poklesnou ty FPSka. Výborně, tady to vytěžíme na konci železo. Co tu je? Tak, železo mám. No, jinak druhý první díl nekonečný série v roce 2017, takže... co zajímavý. Ale nade mnou je tam někde voda, propípuje. Takže víme, že nade mnou ještě někde něco je. Že vždycky se sem můžu potom zajít podívat. Hele, železo, za uhlím. Ale jenom jedno, ale to je jedno, i tak ho vypálíme. I tak se ho vypálím v peci. Tak. Dobré. No, to jo. Uvidíme. Takže se tomu budu věnovat i v příštím díle, ale to už pak musím ještě tak najít něco nastavení, protože to je pravda, že to už by bylo fakt hodně jako. Teď tady to je koliká, teď třetí díl, takhle těžící. Že tam to už by bylo čtvrté a to už by bylo vážně hodně jako. To. Už potom musím něco najít a tady to nic zajímavé, co je. Tohle to je, protože kdy to tu je. Jestli to možná nic, a ne, že s tím to být nemůže, protože to je psaný toho 12. července, tady ten papír, čili to ze streamu není. Ale on tam ještě furt je, čili to byl nějaký jiný zombík, který bych tady teďka zabil. No a zatím s těma příšerama nějak problémy nemám. Tak, výborně. No, uvidíme, jak to bude vypadat. Hele, tady jsem přešel železo, to jsem se ani předtím nevšiml. Když jsem šel směrem tam. Tak. Jo, ale já nechci tady do těch... já do toho dolů nechci, já chci jenom... jo. Au. Chlapče, co? Ježiši Maria. Ty běž. Já tam nejdu. Co se tam vzadu svítí? Tam jsem byl, nebo tam je láva? Nevím. No, každopádně jdu pod zase. Čili to si ještě necháme, že teďka to je minus 2015, 48, 55, 83, rychle, než na mě něco přijde. Jo, tady to je. Hele, trhlina. A zlato tam dole je. Tamhle koukám i přístup nahoru, mě by docela zajímalo, kde jsem, já jsem v lese. Tohle to musí být hodně starý už, co? Možná klidně i ten rok, to tady bude už, tyho, ty torčky svítit takhle. No to je jedno. A já jsem tady kvůli té trhlině, čili jdeme do trhliny. Není železo, to jsem tady, to je dokonce jedno železo, co jsem mi zapomněl. A tohle to jsem tady klidně mohl tenkrát vytěžit. No. Skočím. Já jsem říkal, že tam je, oni to netopíři. A tam je něco, je skeleton. Tam skáče. Jak trhlina, jak vypadá. Já to vypadá zajímavý, takhle ta voda jak teče. Tak. Dobrý, bál jsem se, aby to tady na mě nevyteklo. Tady to zadělám. Tady si postavím bloky. A došly mě torče. Co už nemám radost. Hele, torč. To už jsem dokonce někdy byl tady dole. No. To možná bylo ty další souřadnice, co tady mám napsaný.
Ach, na něco jsem to chtěl, tak. A to je nás tak. Bum. Bum, a pak se tady někde zbavím těch mob dropů. Tak. Jo. Protože jsem koukám někdy tady odsaď a tady nechám, protože jsem třeba nevzal to železo. Který tady je. Nebo tohle uhlí. Alebo proč jsem nešel třeba i sem. Když tady tam nic není, ale to je jedno. I tak. Takže tenhle blok nechci. Já si můžu hodit třeba tohle a... Jelikož tady chvilku budu, tak věřím, že se to tady despawne, tak by. Ale se už nepůjdu, že tady už to je osvícený, takže... Nice. Já ale takhle plýtovat tím nemusím těma torčem. No jinak co tu máme? Trhlinu na 30, takže to zlato tady bude, ale to je asi tak všechno. Zlato možná ještě někde lapis. Tu bude skrytej. Jinak nic moc. Ale co, i to zlato se hodí. I ten lapis se hodí. Když už to najdu, tak to samozřejmě vytěžím, proč to tady necháme, že jo. A teď si zbavit tady té vody. Předtím mě pomohla, a teď jim to akorát překáží, tak op. Výborně. Tak. Zlato, no a to jsem předtím koukal ze vzhora. Tady teče další voda, koukám. Tady je uhlí. Proto si tady jdu. To se vždycky hodí a pak si ten svou skopu směrem dolů. Výborně. Tak. Tak. Jo, říkal jsem, že ten sloup skopu, no nic to jedno. No teď jsem ještě nechal uhlí. Tak se aspoň takhle nakopu nějaký ty bloky, jsem celkem podcenil, jsem původně popravdě chtěl jít do branchmineu. Ale pak jsem si uvědomil, že mám ještě nějaký resty, takže proto jsem si vzal ty bloky a pak jsem si je už zapomněl vzít, když jsem si uvědomil, že mám vlastně ještě resty a že půjdu do jeskyní. Tak. Výborně. Aha, ještě možná hodím torčku tady takhle na tu zeď, aby svítila a ono je, koukám, ještě uhlí aj nahoře. Já se ještě zajde mrknout pro něj. Jo, tady je. Tak pojď sem, chlapče. Všechno bude moje. Jo, tady je díra. A tady už není díra, výborně. Jo. Trošku se toho čas překám bubne. Jak se ještě někdy načítají čanky. A už to čávají vážně neúnosný. Tak, výborně, tady jsem to sebral. Jo. Čelíka vážně asi můžu jít. Dozadu. A nejdřív si stopnout tuhle vodu. A potom bych to vždycky chtěl možná vyplavat. A podívat se, jak to tady vypadá v okolí. Skvět. Umořel. Podle titulku. Mám pocit, že jsem ho tam aj viděl někde v té vodě, že byl někde tady u toho písku. Jo, tohle nestopnu, ale tohle stopnu. A další jsem padá. Další skvět. A on se drží ještě, ten ještě nepadá, jo. Vypočká, že... Jsem si hodím šutr, že si budu chtít vytěžit to železo. Jsem si hodím šutr, protože si budu chtít vytěžit to uhlí. No teď se na ten šutr zkusím nějak dostat sem tu. A dát z původu. Tak, pojď hezky ke mně. Oh, nice. Máme ho. Jo, tam je to železo, skočím to, skočil bych to, co? Jsem tu. Ani mě to nic neubralo. Ale mohl bych se dojíst. Ať se mi doplní to, co mám dole. Ach, nahoru půjdu až na konec úplně. Půjdu zpátky dolů. Ale mesa, kdo pak tu je, chlapec, co neumí plavat. Tak. Ježíš, to je doba, jistím efficiency. Kde je? Aha, tady jsou.
Jo. A on umí plavat, sakra, to není dobré. Trefím ho? Můžu střílet lukem ve vodě? Nice! Můžu střílet lukem? Co to? A to letí odkaď. Ten skeleton asi nebude, co? No! Aha, byl to ten skeleton. Hej, ty odlítávaj slušně. Já jsem chtěl trefit toho creepera. Mrtvý. Hej, tak tohle je dobrý. Někdo mohl udělat takovouhle mapu, ty krása s tím letím, to se mi hodně líbí. A ven. Hahaha, ani jsem se nezačal topit. Ježíš, tak tohle bylo dobrý. To bylo hodně vtipný. Tohle bylo fakt dobrý, co mi povedlo. Nechci se tam nějak chlubit, ale myslím, že se mi to vážně povedlo, ne? Schválně, kdo to viděl. Tak ať napíše, jestli se mi to povedlo. Co já si přečtu, tak já nevím, na to bude to mít názory. Vzal jsem to za to, já mám ho opět za to. Tak. Aha. Jo, a tady to vypadá, že to bude asi končit pomalu na listě. Hej! Co to je, ty vodě? Tady se něco generuje, nebo načítá, nebo... Proč se to tak seká? Mě fakt celkem zajímalo. Ale něco tu je. Kejvka. Bum, bum, bum. Velký bum. Tak. Už není bum. Je! Yeah. Ach jo, pojď využijeme taky jednou ten meč. Je plný, tak proč ho nevyužij zatímco luk? Už je žlutej. Ježišmarja, co ty tady? Pojď, na bříšku tě polechtám mečem. Nice. Ten šel dolů. Oh, tady to je velký. A tady to končí. Tak. Po vodě se nic nedostane. Já ti můžu zavřít a už se dá mrknout. Tak, tak jo, za to. Dostáváme se níž, to je dobrý znamení. Ty krásu, tady toho ještě. Ale Enderman. Jau, já jsem ho tam viděl, nestihl jsem uhnout. Hej, proti skeletonu je knockback fakt na prd. A teď by mě zajímalo, kde umřel. Kde jsem chtěl ty XPčka. Je, tady toho ještě, já to tomu musím teď vytěžit ještě všechno. No, tak, toho jsme prošli, čili... Jdeme těžit. Utěžit všechno, co najdu. Protože myslím, mám jít na toho Endermana, já se na něj půjdu, já se nemám čeho bát. Au! Jsem ho slyšel někde poblíž. Krumpáčem, ty smetku. Tak tady někde ten Enderman. Ale on se ještě neodportoval, výborně. Tam asi držela ta voda v pasti, co? Hovado. Ježišmarja. Hovado. Nice. Máme dokonce i perlu. Ty jo, on mě dal dolů dvě srdíčka, ty kráso. Ale počkat. Nechci. Nechci. Nechci, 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 kdo by chtěl tohle. No, zbytek si nechám. To mám všechno brnění, proč mě ten zmej dokázal dát do dvě srdíčka? Mě nás tolikrát nehytnu. Kolikrát mě hytnu? Třikrát, čtyřikrát? Ale za to jsem našel díky tomu uhlí, že jsem ho kopa. Víte, proto se vyplácí těžit všechno. Za uhlí můžete najít za to. A to si myslím, že se hodí, ne? Co si budeme nahávat, za to se hodí. A vypadá to, že ho tady dost. Jo, tady dost. Měl jsem 5, tak schválně. Ještě ne? 11, čili jich tady bylo 6. A říkám, bylo, že ne, ne. Je to tak. Jedně na chvilku to se bylo jistý. Tak. No, paráda, hop. Jau,
To už zase taková paráda není, on tam ještě nahoře někde bylo železo. A i uhlí. A tady byla díra, tady je ta díra. Kterou jsem propadl. Tam si asi předtím ani nevšiml. Tak. Je říkám, občas to tak poklesne, že to snad ani není možný. Tak, všechno. On já tam říkám, že někde bylo železo, ty já jsem ho vytěžil nebo nevytěžil. Tady nerad nechal, ale vypadá to, že jsem asi vytěžil, co? No, ježišmarja, tam nejdu. Tam až za chvilku. Nejdřív jdu těžit směrem zpátky, čili tady bylo za to. Vlastně to bylo, jak jsem říkal, že se dostáváme hloubějc. To je dobrý znamení. Dneska bude asi hodně zlata, co? Kolik už mám zlata? No to je prostě 17, ale... Pocitově to bylo, kdyby ho měl víc. Co je tohleto? Tady je takový uhlí. Jasně, tady jsem to skákal dolů, jasně. Tady na chvilku, tady tu bychom se dostal zpátky do trhliny. Především kam, víte, si tady mám... Vlastně nejdřív projdu ty jeskyně, co tady jsou. Přece jenom teoreticky to vypadá, že tam nějaká to má být jezírko, pak tam byla nad ním ještě jedna chodba, to si myslím, že bylo asi všechno, čili jak nejdřív prošel tohleto a pak se vrátíme do trhliny. A od tam tut, půjdeme ještě tak do nějakých dalších chodeb, takhle bych to, to je teďka plán na následujících dnů. 15 minut, 10, 15 minut, plně nic tom trvat nebude. Čili se vracíme dolů. Tam bych ještě možná dal torči. No. OK, tam vidím redstone. Ten bych rád získal. Já i točně to spáchlo. A než tady máme železo. Další redstone. Hele, jaký jsem? Já jsem ve 12. No, to šlo pěkně dolů, tady můžou být dia. Ale žádný nejsou, škoda. No, tak tady máme ten lapis. A další redstone. Redstone jsem neviděl celkem dlouho, ty krása. Dobré. A pak byl ještě redstone někde tu. Kde tady byl ještě? Kde tady je? Našel jsem ho. Nic. Čili bezpečný kopat i tu. O, není. Fuck. Tak tohle byla dobrá akcička. A, dobrý všechno. Zadělat díru. Tak. No, to dělat možná i tu díru. Ach jo. Jo, tady jsem teďka kopal. A tam je ještě nahoře ta chodba. Ale, tráva. Kde jsem? Já jsem Forest Hills. No. Nic tu podle titulku zatím není, takže... Si myslím, že to asi zatím bude v pohodě. Pohodně příšer. Takže, poleju. Tohle. Já nemohu to ještě tady ten blok polejt, sakra, aby to krásně vyšlo najednou. No. Tohle si vykopu, to se mi bude hodit. Do výpalovny. Tak. No, tady máme další redstone, když o tom už vím, ale i tak. Více to musí. No, tohle bychom měli, vezmu redstone a uvidíme, jak to bude vypadat. Ale železo, nice. Oh, kdy jsem mluvil před vody a před 5 minutama? A tady byl asi jenom jeden, co? Hej, jak, tak prostě za tím blokem, ne, jak je tady. No, není jenom jeden. Já chci víc. Já chci víc. Pochybuji, že jich tady bude víc. Já ale prostě ten jeden blok, ne, jak tam byl ten shooter. A za ním schovaný dia. No, vidíte, vypadá se těží všechno. On teď bych tady to... Kdybych byl třeba Lenny a to uhlí a ten redstone tady nechal. Hm, tak jsem přišel o 4 dia. V tom případě. Bejt Lenny, tak jsem přišel o 4 dia. Ale jakož nejsem Lenny a těžím všechno. Tak... Jsem ty dia získal. A nechci tohle. Ani tohle.
Jo, a koukám, že budeme asi dělat kovbloky, co? Takže... Bum. A jdeme craftit. Mám čas. Pro titulku tu nic není. Právě jsem tam nějaká láva zabubla, ale to je asi tady pod tím obsidianem, takže toho bych se nebál. Ale oh, nice, tak koubloku další. Kolik už máme železa? Přes dva staky. Já ty čtyři já nechci v inventáři. Ty si dám takhle. Ani ten krafták nechci v inventáři, ten si dám takhle. Jo, koukám, že mi aj došly torče. Že víš, že jsme u toho kraftění. Bum. Ježíš Maria, kde se staví v záchodče? Nechci chodit moc blízko, aby si mě všiml ten sklad, že toho chci právě teďka od snipy. Nice. Teď se mu rychlosti přihodíme tohle, tak. Ježíš Maria, další. A on mě ví, sakra. Zásah. Mrtvej. Ještě něco. Kolik vás jde, chlapci? Tyhle, tam bude spawner. Tak tam jdeme nejdřív, že tam bude spawner někde. Tyhle. A ještě někdo přijde? Na návštěvu. Za gorem nebo ne. To tady XPček. Hele. Arma meč. Šmíde. Ty vole. Tady oni se teďka čas naspawnovat, co asi? Tím to bude. Hele, zlato na stropě. Útok. Osvětlovací útok, světelný útok, nevím. Jo, měl bych se dojíst, já vím, že... Nevím se, až tady to osvítím, tady jich je hodně. No spíš aspoň bylo hodně, teď nevím, kolik jich tady je. Nice. Teď se můžu v klidu dojíst. A doplnit tu... Ty jo, já už mám půlku dole, jsem měl normálně, ty kraso. Díky bohu za to brnění, to už bych byl asi mrtvý, co? Mít třeba železný. Tak nevím, jak bych tady to zvládnul. Bez toho luku bych to asi to těžko probíjel skrz všechna ta monstra. Tady, já jsem si udělal chyba, jsem se měl možná jít hnedka na začátku, když jsem tady to našel. Že mi se tady teďka zároveň čas na spawnovat, proto bych tady byl tolik. Nebylo spawnerem. Akorát jsem měl čas tady na spawnovat. Já jsem něco slyšel. Fuk, nic, dobré. Tak. Nice. Tam zajdu za chvíli. Tohle si vytěžím za chvíli, teď chci jít dozadu pro ty XPčka zpátky. Než se mi jde spawnou, přece jenom. No víš, on tady byl vlastně jenom jeden ten skeleton, ale chce mi tady to osvícení, chce ale mě přišli dozad. Z toho důvodu tady to musí mít osvícení. Tak, výborně. No pojď sem i ty, když už tu jsem. Ale potom se ještě musím vrátit do trhliny, do které už si moc nepamatuju, kudy se šlo popravdě. Ježiš, tady to ještě je. No tady to asi nestihnu ještě, co? Třeba bloky. Ach jo. A to už tam nebylo, aby se mi hnedka odkopal. Teď to můžu skopat tak. Nice. Ještě tady to. Prosím jenom jednu vrstvu. No to mám víc vrstev, ach jo. Nechal jsem tu nic aspoň. Nechal. Ať už nenechal. Každý kousek se bude hodit. Oh nice, pojď. Všechno to chci. Za to. Vše líp vidět. A teď jde tady osvítit. Hop.
No, to bude asi konec, když tam je láva takhle. No, já myslím, že to je takový to jezírko, ale to není jezírko, to oproti si ještě tady pokračuje. No, teď jsem měl štěstí, že se na mě nevylila. Ale když ta láva odteče, tak zároveň se přes ní nic neostane, čili já se tady to můžu vytěžit. Já už přestává týct. Up. Ah, 30 minut natočíme podle stopek. Ježišmarja. To se mi uvědomil, co to je. Jsem si říkal, co to tady stojí a... Jsem si uvědomil, že to je skeleton, tak jsem řekl ježíš, a to bylo tak všechno, co jsem stihl. Než vystřelil šmejd. Ale další. Úroveň 13, no. Tam ty byly myslím ve 12. To je jedno. Jedno, kde jsou, důležité je, že tu jsou. Vidíte? A zase za uhlím. Už je po druhý. Čili Lenny, doufám, že tady na to video koukáš a že ti to přesvědčí těž všechno. Ne to tvoje, že si vybíráš, co budeš chtít a co ne. Ještě něco. Byly tu čtyři kostky. A z nich... Počkat. Měl jsem čtyři, takže 10 já. Ze čtyřech to je pěkný. Tak. Aha. Jo. Bum. A jdu konečně těžit tohleto uhlí. To jsem ho těžit už příliš jsem se tamhle to železo, ale nějak jsem se k tomu nedostal. To jsem upaloval pro XPčka a potom jsem se k tomu nějak nedostal. Hop. Dobré. No. Ale, ono se to respawnovalo. Nice. No, to znamená, že i to, co jsem na začátku zahazoval v té trhlině, že už je pryč. Ale už bude pryč asi dávno, co? A pak tady zahadíme další mob dropy. Ono se to respawnuje, toho se nebojím, ale problém je, že když se sem už nepodívá, tak za jak dlouho se to respawnuje. Tak jestli se to vůbec někdy respawnuje, jestli to nebude tím, že to není na chat. No, dobrý. Třeba jsem hodně, aby jsem měl aspoň kousek uhlí, aby jsem to mohl štaknout, dobré. Tady něco není. No, takže jsem zase zahodíme, že šípy. Ježiš, já toho mám, už se. Jo, na to za to bych tady nechal. What the fuck? No co mě tady upoutalo hned na začátku, ale tam ještě uhlí. Nice, máme a tohle si beru tež. Tak. Jo, tam jsem byl. Či tudy. A doprava tuším, nahoru jo. Tudy a měl bych za chvilku být zpátky v trhlině. Ne, počkej, nejdřív tudy. Jo, tady jsem skočil dolů, jasně. Aha, a tady nevytěženo ještě. Počkej, se tady to ještě nevytěžil? No fakt to vytěžíme teďka, ale měl jsem za to, že už jsem tady to vytěžil. Takže jsem se vlastně nevracel úplně až, co? No to je jedno. Jak jsme to vytěžili teďka? Železo. Tak to. Jo, a tady koukám. Jasně, my jdeme tady to dovytěžit. Je! No, tak tam svítí ty oči, ty krása. Tak z nějakého hororu. Oni tam jsou dva dokonce. A oni o mě neví, že to je dobré. Dokud o mě neví, je to dobrý. A co zahodím? Můžu zahodit třeba ten stack shooter. Mám půl stacku, tam nějaký jsou. Fakt, co to byl za zvuk. Fuh, tak teď jsem se dobře vyděsil. Jo, jasně. Určitě máme další chodbu, teď jsem si matně všiml, jak jsem byl v té vodě. Zase plno, tři staky.
Železa, ty dva se mi tam nemohly vejít, co? No to je jedno, jak uděláme další koubloky. A svům bude zase čím topit. A jeden tak, sakra, nemohlo to být. No to je jedno, rozporcuju tohleto. Osm, to staknu, tak. Krafták beru. A těžím další. Nice. Začíná nám hrát hudba, to jsem rád. Nebo ne? Jo, začíná. Zobá, aby jsem se jenom nepřeslechl a nepásal tady nějaký blbosti, ale doby začíná hrát hudba. Že se aspoň trošku asi uvolnil. Tak. Výborně. No, tam si... Já, hele, pavouček sem jde. Aha, tohle byl možná ten zvuk, on tam jeden totiž spadl, no. Máme, tak pojďte chlapci. Ježišmarja, co děláš? What? Ten tyž mi jde chlupatej. No už nevím, jestli je chlupatej, ale to je jedno. Máš mate to je. Jo, co jsem tady koukal, ještě přešel, tak to si ještě vezmu. To tu takhle nechám. Vyset. Tak. Fakt jsem to neskočil. To je jedno. Tak. Jo, a tady to krásně obejdu, což jsem rád. Je tady jenom jeden vchod, ne dva. No vchod, jeskyně. Další pavouk. A myslím, že to je nějaký bugnutý. Když po mně nejde. No tím líp. Freak jsme aspoň. Zadarmo. Já myslím, že to je další pavouk. Aha. Zřejmě se je to nějaká velká místnost, ale tady je další trhlina. Tak já to nevím, jestli dneska už stihnu. To si pravděpodobně necháme na příští díl. No já jsem říkal vlastně, že příští díl budeme těžit, co? Těžší stavět. Čili co udělat nějaký stream? Příští týden třeba. To vyšlo, ne? Já tady ten díl vydám přednostně před nějakýma videama, že teďka jich mám předtočeno hodně, to jsem se toho streamu nedočkal. Jo, to by šlo, udělat stream. A doprojí tady ty jeskyně, říká, aby jsem v příštím díle mohl jít stavět něco. Jo, tady jenom ta trhlina z vrchu. Odkud střílí? Tady ještě jeskyň. Tak, dobré. Počkat, čí přiletěl takhle? Či on je někde tady? A někde. Máme zombík, o tom vím, ale počkat, šíp. Musel být někde tady, ale... Aha, tam je, oni skáčou dolů. A jako jsi takhle chlapče myslel, že se trefíš? To což tam dobrý střelec. Pre? No, či já to tady asi... Já už myslel, že tady po mně jde zombík. Ještě tady to si jenom vytěžíme, tady ty uhlí a už tady to pro dnešní díl ukončím. A říkám, tady ten díl vydám trošku přednostně, před ostatníma videama a by se příští týden mohl dát stream. Uvidím ještě přesně kdy. Ale vidíte zase pozvánka na ten stream, takže... No, čili děláte to a pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomenete ho hodnotit, rád se vaše hodnocení přečtu a vlastně někdy u dalšího dílu. No a příští týden streamu. Ahoj.